Konference Internet ve státní správě a samosprávě. Jedno z nejvýznamnějších setkání svého druhu v celém regionu střední a východní Evropy. Opět přivítala v Hradci Králové špičky domácí politické scény, vzácné zahraniční hosty, desítky zástupců veřejné správy i nezávislé odborníky a vysoké manažery. Jubilejní 20. ročník akce tradičně hodnotil dosavadní rozvoj e-governmentu a definoval trendy pro příští období. Novinky prezentovaly na místě desítky vystavovatelů. Prezentujeme se, děláme systémy pro státní správu a veřejnou správu, systémy portál občana, portál úředníka a portály pro řešení rady a zastupitelstva. V podstatě jsou to IT systémy pro podporu jednak občanů, jednak pro podporu práce jednotlivých úředníků. O smysluplnosti této tradiční konference nepochybují ani návštěvníci. No, mě nejvíc se zaujaly programy, všechno, co se týká samosprávy jako takový, takže proto se mi zjíma už minimálně 10 let a jsme každý rok spokojení. Návštěvníci se dozvěděli řadu užitečných informací. V bloku ministerstva vnitra se hovořilo například o novele zákona o elektronických občanských průkazech a návrhu zákona o elektronické identitě. Druhý den konference pak patřil hlavně kybernetické bezpečnosti.